Dobrý večer. Bych chtěl říct na začátek, že je hezký, když jsem byl na mnoha přednáškách Jana Kaplického a že opět a stále plní sály, víceméně dneska také. Já nebudu mluvit o Janu Kaplickém, já budu mluvit o Honzovi, protože toho člověka a díky svým rodičům a jeho rodičům znám z dětství. Říkám znám, protože jsem tak nervózní, ne jenom kvůli tomu, že mluvím, ale taky kvůli tomu, že vím, že on tady je teďka s námi. Takže Honzu jsem poprvé viděl asi v 6 letech a viděl jsem ne jeho, ale pouze vojenský opasek. Potom najednou zmizel z Anglii a já si pamatuju jako tu přesku toho vojenského pasku, který nosil, když byl na vojenské službě a potom se mi jako postupně zjevoval víc a víc díky tomu, že jsem dostával různé dopisy, kopie různých projektů a časopisů a já to všechno říkám kvůli tomu, že vlastně tenhle člověk nebyl pro mě pouze vzorem pro architekta, ale neuvěřitelně blízkým člověkem, který ho znám úplně od toho nejdůležitějšího dětství až vlastně přes nějaký studentský léta, přes nejdřív jsem ho vlastně nevídal osobně, viděl jsem, dobil jsem kontaktu s ním prostřednictvím jeho matky a dostával jsem něj, jak jsem říkal, časopisy, najednou se objevil, taky začal jezdit do Prahy. A potom jsem díky němu poprvé v životě byl na západě. Představte si, že jsem přijel do Londýna za Janem Kaplickým a najednou první večer jsem byl pozván na přednášku Lorenza Piana. Takže vlastně jako pořád nechápu, jak obrovskou výhodu, obrovský štěstí jsem měl jako v tom, že jsem toho člověka poznal. A poté jsme vlastně, byl jsem pozván na nějaký spolupráci, jsem měl kresličku jeho kanceláři, která tehdy čítal pouze 3 lidi, byla to soutěž na knihovnu do Francie, do Paříže. A tam jsem se díky němu dostal taky vlastně neuvěřitelně blízko. Teda Future System získali druhou cenu v té mezinárodní soutěži. Což byl taky neuvěřitelný zážitek, z architekti určitě pochopí vlastně pocity někoho, kdo vlastně kreslí v takovém malém studiu soutěžní návrh spolu se všema hvězdama, Richardem Mayerem, Grimshawem, vlastně slavným architektem Perolka, který tehdy nebyl slavný a díky tomu, že potom mě zrealizoval, tak se velice proslavil. Málem jsem a tak dále, prostě neuvěřitelná situace a vlastně byl jsem taky při tom, kdy Jan Kaplický vyhrál soutěž na knihovnu a chodil jsem s ním na všechna ta jednání, kdy byl optimismu toho, že vlastně konečně v Praze něco zrealizuje. Po jednom tom jednání v Národní knihovně jsme šli ještě se těch věcech pobavit do jedné restaurace, která je kousek od knihovny a tam zrovna právě říkali, že pan prezident Klaus se rozhodl, že se radši přiváže bagru, než aby respektoval výsledky té architektonické soutěže. A já si myslím, že tohle je takový signál té absurdity, která existuje v naší zemi. Protože když i vysocí politici si neuvědomí, nejsou schopni respektovat pravidla, která existují, pravidla toho, že nějaká architektonická soutěž mezinárodní, která má nějaké, která má nějakou žiry, reprezentovanou mimo jiné nejslavnější architektkou v současnosti. A
potom nakonec na se vlastně ty politici chovají jako anarchisti, kteří vyhrožují vlastně nějakým akcema typu přivozování se bavu, tak si myslím, že vlastně jako žijeme v zemi, která opravdu jako ještě nemá nějaký řád a teprve vzniká. A byl bych rád, myslím si, že by to bylo fantastický, kdyby, aby určitým takovým symbolickým momentem, kdyby Honzovi Kaplickému v této zemi, v tomto městě byla nějaká stavba realizovaná. Bude to samozřejmě hodně složitý, protože pořád pan primátor Bem vymýšlel jako tisíc různých důvodů, proč by to být to možné nemělo. Ale věřím tomu, že všechno možné je a že bychom jsem moc rád, že vlastně tam ta iniciativa vznikla, nevznikla od architektury, ale od politiků, ale vlastně od lidí, kteří si uvědomí tak jako důležitou věc, stejně tak jako já, že bychom prostě měli toto nějakým způsobem podpořit a mělo by tento člověk, který je naprosto neuvěřitelný, který prostě, bohužel vám to nemůžu sdělit, ale mám tak jako neuvěřitelný s ním fantastický zážitky. Je to tak, jak říkal, že je důležité mít dobrého učitele, tak prostě já jsem měl neuvěřitelného učitele, někoho, koho vlastně neustále cokoliv dělám, tak vždycky se tak jako ptám sám sebe, co by tomu ten Kaplický říkal a prostě takových osob se rodí nejenom v této zemi, ale vůbec je strašně málo a po Janu Kapličkem získala obrovská pro mě, myslím pro řadu z nás, obrovská díra, kterou nikdo nenaplnil a měli bychom nějakým způsobem pomoct tomu, že vlastně tento člověk, který zůstane i nějakým umocněním tohoto stavby. Takže doufujeme, že i tento večer něčem takovým přispěje. Děkuji.